Ahoj, ahoj. Já vám tady na začátek tady toho povídacího a trošku instruktážního videa pustím pár záběrů a schválně můžete hádat, co mají společného. Jsou to záběry z mýho aktuálního cyklu, kde putuju po hradech a zříceninách Českého středohoří a samozřejmě všechny tady ty místa rovnou natáčím i s dronem, protože prostě ten pohled z výšky koru těch hradů je úplně jiná perspektiva a je to hrozně fajn. A už jste uhádli, co mají společného? Mají společného to, že bych vám je tady nemohl pouštět, kdybych neměl povolení k jejich natáčení. Protože všechny tady ty hrady, nebo většina z nich, kor tady v Českém středohoří, tak jsou v chráněné krajinné oblasti, ve vyšších zónách ochrany tady té chráněné krajinné oblasti. Tudíž k tomu, aby jsem tam mohl lítat s dronem, potřebuju povolení. Potřebuju takzvané oprávnění k letu. A zjistil jsem, že pro spoustu dronařů, co tak píšou ve fórech nebo i na YouTube natáčí různí kolegové, tak je pro ně poměrně velký problém tady to oprávnění získat. Jo, ono to popravdě není úplně jako jednoduchý. Proto jsem se rozhodl, že vám udělám tady to video. Doufám, že bude krátký, stručný. Protože si myslím, že když už jsem tu povolenku získal mnohokrát, tak asi to umím, asi vím jak na to. Takže vám tady nebudu říkat úplně nějaký složitý technický věci, prostě vám ukážu, jak o povolenku žádám, jaký věci k tomu přikládám a vy třeba díky tady tomu návodu taky se vám povede konečně to oprávnění pro tu vaší lokalitu, kde chcete lítat, získat. Jenom ještě teda uvedu, že můj dron je Potensic Atom 4K, někde tady bude už teďka karta na recenzi tady den z toho dronu. No a tudíž to povolení získávám pro něj, takže všechny dokumenty, které vám tady rovnou někde ve videu i pomocí QR kódu i odkazem dám k dispozici, tak jsou dělaný pro tady ten dron. Pokud máte nějaký jiný dron, tak se asi taky můžete inspirovat. Ale bude to třeba trošičku jinak, nebo některé dokumenty si budete muset získat nebo vyrobit svojí cestou. No a do zpovídání přejdeme rovnou k tomu, jak teda celý ten proces toho získání té jedné konkrétní povolenky vypadá. Začíná to tak, že se podívám na mapu, na místo, kde chci lítat. Jo, tady třeba příklad hradu Vrabinec, kde jsem lítal jako první video a vidím, že je to CHKO České středohoří, že je to zřícenina hradu Vrabinec, že je to přírodní rezervace. Taky když se kouknu na zonaci, to je hrozně dobrá mapa, doporučuji zonace CHKO, jakýhokoliv napíšete, oni mají stejnou mapu, tak tady dnes na tom webu, je to vlastně web, který je prakticky stejný pro všechny CHKOčka, a důležitý je, že tady je mapka zonací. Jo, a vy přesně pro tu oblast, tady vlastně já začínám hledat místa tady, ne úplně na těch mapách CZ, ale tady, protože tady rovnou vidíte vrstvy těch zón ochrany. Jo, takže ono někde CHKOčko se dá lítat, když je to ta čtyřka, tam se to dá bez povolení, takže třeba tady všechny tyhle oblasti bych mohl lítat bez povolení. No ale jak už to bývá, já jsem si zrovna vybral místo, kde samozřejmě, když kliknu tady na Vrabinec, tak vidíme, že je to dokonce první zóna, tudíž nejchráněnější oblast Českého středohoří, takže tam už je ta povolenka potřeba. No a pak teda následuje mail na správu té konkrétní CHKO nebo toho správce té chráněné oblasti, kdy jsem jim v podstatě tady napsal údaje, který oni potřebují. Kde chci natáčet, k jakému účelu, pro jaký dron, jaký je číslo provozovatele nebo registrační číslo provozovatele toho dronu, na jaký místa žádám, na jakou dobu a případně v jakém termínu. Potom zároveň ještě moji adresu a nějaký další identifikátory, aby mě mohli nějakým způsobem kontaktovat. Jsou to vlastně všechny podklady, které oni potřebují k tomu, aby mohli vytvořit vlastně mě potom tu povolenku, případně to zamítnutí. No to se jim pošle a pak se čeká. Nevím, jak dlouho budete čekat vy, mě to většinou trvalo 14 dní až měsíc, protože jsem žádal vícekrát na více lokalit. Poprvé mi to přišlo normálně poštou domů, vyrozumění, že souhlasej. Podruhé už jsem měl založenou datovku, takže mi přišlo normálně do datovky povolení. To vám vlastně taky můžu ukázat. Vypadá to takhle nějak, je to normálně PDF-ko. Přijdete do datovky a
v tom PDFku, vy se dočtete, oni tam zopakují vlastně to, co vy jste jim všechno napsali. A potom tady je hlavně hrozně důležitý jeden jediný řádek, kde se píše, že agentura souhlasí s tímto záměrem a ještě tady zopakují, pro jaký území, v jakým třeba termínu a že nebudete rušit ptáky a přírodu. A tohle je první krok toho, co je potřeba. To ještě pořád není výhra, to je jenom první bitva vyhraná, ale válka o povolení stále ještě trvá. Potom totiž je potřeba vyřídit si povolení od Úřadu pro civilní letectví. Je to tady ta adresa portaldron.caa.cz, kde vy se přihlásíte svým registračním číslem provozovatele. Jo, je to nějaký to číslo, který vám bylo přiděleno. Já si ho tady skopíruju, je důležitý ho tam dát včetně té části za lomítkem. Jo, takže já mám třeba tady lensto, pak je tam ta tajná část za lomítkem, tu vám neukážu, tu si tam takhle dokopíruju. No a když se tam teda přihlásíte, někdy to teda zlobí, nevím proč, někdy mě to pustí, někdy ne. Teď mě to tam zrovna taky nechce pustit, jo. Proč? Jo, teď mě to, poprvé mě to nepřihlásilo, podruhé mě to přihlásilo. On ten portál toho provozovatele je plný různých tajemství a různých kouzel, podle mě nikdo na světě nerozumí tak to, jak tomu, jak to funguje, ale nějak to funguje, zaplať pánbu, že to je, je to poměrně velký usnadnění, byť je to taky uživatelsky nepřívětivý, tak je to pořád velký usnadnění. No a tady už vidíte všechny své žádosti. Vidíte, že já jsem, jak jsem říkal, poměrně úspěšný, většinu žádostí mám schválenou, ty zamítnutý byly vždycky, že se tam něco předělávalo. No a když už nějakou žádost máte, tak je to výhoda, protože ji můžete jenom skopírovat, případně kliknete na nová žádost, vyberete, že chcete to oprávnění k letu a vytvoříte si tu žádost. Jo, já už tady otevřu nějakou, kterou už tady mám udělanou, abych vám ukázal rovnou, jak je to vyplněný, protože právě nejtěžší je ta první. Když už máte tu první, když vám ji schválit, tak pak už stačí jenom dělat kopie a měníte tam jenom v podstatě místo a čas, jo. Takže pokud zvládnete jednu, tak máte prakticky vyhráno. Otevřu si tady nějakou teďka tady čerstvou a vidíte, že je tady spousta věcí, které už jsou tady nějakým způsobem vyplněné. Tady to jsou, už je ta schválená žádost. No a já, když bych sem chtěl novou, tak si kliknu jenom kopírovat do nové. A ona se mi vytvoří v podstatě na základě tady těch podkladů úplně nová žádost. A to já už můžu editovat. Jo? Takže tady vidíte, tady jsou předvyplněny nějaké vaše automatické údaje. No a potom je důležitý vyplnit všechny tady ty kolonky. Nebudu říkat, že úplně všem rozumím. Taky mi s tím radil jeden kamarád, který s tím má mnohem větší zkušenosti, takže někde vám prostě řeknu, vyplňte tam tohle a tak, jo. Základní je vytvořit si tady profil toho stroje, se kterým lítáte. Jo, takže tady vyplníte v podstatě údaje všechny. Doporučuji k tomu mít příručku nebo návod, který máte k tomu dronu. Když tak si to pauzněte, abyste viděli, jak to má vyplněný. Jo, všechny tady ty vlastnosti vyplníte, uložíte. Potom je tady část, na který většina z lidí, kteří dělají videa, nebo většina diskutujících ve skupinách ztroskotala. Je potřeba přiložit dvojici souborů. Manuál k dronu a takzvaný ConOps, což je v podstatě dokument, který je na základě nějaký strašně složitý evropský legislativy a v podstatě v něm by mělo být popsaný všechno, jak to budete provozovat, jak budete řešit různý problémy, co všechno jste udělali pro to, aby to bylo bezpečný. Jo, je to proto, aby vy jste byli krytý, úřad, aby byl krytý, všichni, aby byli krytý, ale teda vytvořit to je peklo. Jo, když to někde zadáte, stojí to tisíce, dělají to firmy, jsou na to školení a já vám to poskytnu pro dron Potencik Atom 4K úplně zadarmo. Tady teďka se vám objevuje někde QR kód, protože já jsem za to nic neplatil, tak mi přijde fair za to taky nic neplatit. Ten QR kód vás nasměruje na webovku, kde je ke stažení jak manuál, tak tady ty ConOps, který já používám, který mi procházejí, takže jenom si to stáhnete ve Wordu, aktualizujete se tam pár osobních údajů podle sebe a mělo by vám to taky projít. Je tam jenom QR kód dík na dobrovolné poděkování, pokud chcete, pokud vám to usnadní práci, no má to stojí tisíce, to je, když mi nějakou stovku třeba pošlete, to odměnu, budu rád.
a nenutím vás, přijde mi to prostě fér, dělám to pro vás jako pro komunitu. Vytvářel jsem to několik hodin, pomohl mi s tím hrozně ChatGPT, použil jsem všechny ty podklady, použil jsem manuál, pak jsem to ručo dodělával, to je, strávil jsem s tím poměrně dost času, ale jak jsem říkal, nic mě to nestálo, takže to dávám dál úplně zadarmo. Tyhle dva soubory tam teda přiložíte a můžete jít na další záložku. Tady je takzvané posouzení provozních rizik. Tady zase vyplníte nějaké svoje kontaktní údaje a ty údaje o pilotech, ty se tam podle mě dali už automaticky. Jo, když tak tam jenom prostě přidáte své registrační číslo pilota, mělo by se to propojit. A pak je tady hrozně důležitá část, kterou teda jedinou vlastně měníte, a to jsou ty informace o provozu. Jo, k tomu se potom jako vrátím, proberem si to dopodrobna. Pak je tady ještě položka určení, kde vy vyplníte podle tady těch návodů, jaký máte kategorie. Tady to schéma mě to upřímně vyděsilo, když jsem ho poprvé viděl. Ale jde o to, že tam prostě dáte jedničku, Ačko a takhle to necháte. Jo, maximálně někdy vám napíšu, že třeba je potřeba tam dát dvojku, protože je to třeba víc zalidněná oblast. Jo? No a pak tady dáte, přiložíte přílohy případně. To je třeba právě to povolení od toho HKOčka. Jo, já to tady dávám, protože to je první a čtvrtá zóna, jiný zvláště chráněný území, tak to tam prostě vždycky nasázím. Co mi volal pán poprvé, když jsem to tam dával, chtěj, abyste to měli takhle hezky pojmenovaný. Takže máte povolenku pro všechny hrady, ale musíte to PDFko vždycky pojmenovat správně podle té oblasti a ke každý nahrát to správný název, aby byl prostě byrokratický aparát spokojený. Tak jenom na to pozor, aby vám zbytečně vyvolali. No a pak je tady to natáčení. Já tady mám třeba ten hrad Levín, kde je to fajn, že zrovna mám i polygon. Vy tady v podstatě zaklikáte v souladu s tím povolením od toho HKOčka, v jakém termínu chcete natáčet. Tady zase vyplníte maximální výšku letu nad zemí. Je to, myslím, 120, že ho zákonem, já dám radši 100, ať je tam prostě nějaká jako jistota. No a potom si tady naklikáte, jo, buď si dáte jenom kruh, že tam dáte souřadnice, který si třeba z map.cz kopírujete, vložíte si tam souřadnici a vygenerujete si kruh, což jde v místech, kde není nějaká zástavba nebo silnice, ale třeba tady jsem to musel předělávat, protože tady je třeba elektrické vedení, jo, nebo dřív u té vyhlídky Tří kříže, tak tam vedla železnice, kde taky musíte udržovat nějakou vzdálenost, takže někdy je potřeba si tam vykopírovat takhle souřadnice pro ten polygon. Je to trošku práce, ale zase jako je to asi to minimum, co musíte jako udělat potom už pro každou další žádost, takže je to třeba čtvrt hodinky na žádost. To všechno potvrdíte, vždycky doporučuji ukládat, jo, taky teď mi to teda padalo, když jsem nahrál víc PDFek najednou, takže potřeba tam když tak nahrávat po jednom, říkám, ten systém je takový čarovný. A můžeme jít na další záložku, kde už jsou to jenom drobnosti, tady jenom zaškrtnete, že se vším souhlasíte, tady vlastně nic nepíšete, jenom s tím jako souhlasíte a potom tady musíte vyplnit tady len z ty kolonky, kde prostě píšete, co budete dělat v případě, že něco, jak budete shromažďovat údaje, jo? Takže můžete tam vlastně napsat něco podobného. Já tam píšu, že vlastně nic nebudu natáčet, nic nebudu shromažďovat, že lidi vlastně nechci točit, že v mým zájmu není natáčet baráky, ale ty památky a ty hrady. Takže tak, když to vyplníte, dostanete se až na poslední část, kde vám to když tak napíše, co ještě všechno je nezaškrtlý, takže já to tady zaškrtnu. A teď už by stačilo dát jenom podání žádosti a čekáte. Čekáte zase, kdo ví jak dlouho, někdy je to třeba do 2 dnů, někdy je to do týdne, nejdýl jsem čekal, myslím maximálně 14 dní, takže poměrně rychle to odbavujou. Ty lidi si tam na sebe naložili hroznou práci, ale zase na druhou stranu chápu, že je to potřeba, takže to vyplňujte, buďte trpěliví, buďte na ně hodní. Když byl nějaký problém, tak mi vždycky někdo volal. Poprvé ten pán nebyl úplně příjemný, byl takovej poměrně akurátní a bylo to poměrně nepříjemný rozhovor, který se další ještě opakoval, protože ta první žádost prostě byla náročná. A teďka podruhé už mi volal hrozně příjemný pán, že tam potřebuje něco změnit, jestli to můžu on změnit, nebo jestli se na to chci mrknout, že mi to zamítne. Já si to podám znova, skoro se mi omlouval, že mi to zamítá. Takže buďte na ty lidi hodní, oni prostě taky jenom dělají svoji práci. No a když potom vám to schválej,
tak vám zase do datovky, což je teda ještě důležitý zmínit, musíte mít kvůli tomu datovku, protože oni vám to posílají jenom do datovky, jo? Všechno je to napárovaný na datovku. Tady musíte si založit datovku, pokud ji nemáte, já jsem ji třeba neměl, takže tohle mě aspoň donutilo si ji založit. No a když vám to teda schválí, tak vám potom do datovky přijde takhle na každou tu žádost rozhodnutí k té žádosti. A já tady nějaký můžu otevřít zase, je to zase PDFko, který je poměrně obsáhlý, ale vlastně tam zase jenom opakujou vlastně všechno to, co vy jste tam psal. Opakujou tam ty pravidla, jak můžete lítat, kde můžete lítat, kdy můžete lítat, co musíte dodržovat. Tohle všechno tam opakujou. A vlastně někde tam je napsaný, že s tím souhlasí. Jo, že ta žádost je jako schválená. No a když tohle máte, tak pak už jenom stačí doufat, že vám vyjde počasí, protože to pro mě třeba byl hrozný stres. Já jsem žádal někdy na začátku prosince, do konce prosince, s tím, že trvalo týden vyřízení od HKOčka, týden vyřízení od toho úřadu pro civilní letectví, pak týden byly mlhy, takže já jsem měl z toho měsíce, který jsem si řekl, že mi stačí třeba jen jako týden, jo, přes svátky. Takže doporučuji žádat na delší období. Rozhodně se vyhněte období, kdy třeba hnízdí ptáci nebo tak, toto velmi pravděpodobně nedostanete. Proto se snažím lítat takhle v zimě tady ty místa, protože tam je ta šance poměrně velká. Ale dejte si na to hodně času, ať vám potom nějaký ten čas zbyde, protože prostě počasí tam si hod povolenku nahoru zažádat nemůžete. Já si myslím, že to je všechno. Když máte potom tady ty rozhodnutí, povolenku, rozhodnutí, je dobrý to mít někde v terénu, mít to sebou, jo, rozhodně si víc záznam někam, třeba digitálně, aspoň o tom, kde jste lítali, že jste lítali, jo, kdyby pak byla nějaká třeba zpětně kontrola, tak to můžete nějak jako prokázat, nebo si skladovat třeba logy z toho dronu. A já vám už jenom přeju, aby se vám lítalo hezky, aby vám žádosti vyšly. Když tak klidně můžete napsat nějaký dotazy do komentářů, nebo napište, jestli tady s tou mojí pomocí vám to prošlo, jestli to je opravdu k něčemu. Jo, dávám tady k dispozici manuál, dávám ty vypracovaný konops, takže to by vám snad mělo pomoct, protože to je ten hlavní kámen úrazu. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete ho sdílet a já se budu těšit u nějakých dalších videí. Ať už videí z terénu, kde natáčím, nebo nějakých takových povídacích, technických nebo recenzí. Mějte se hezky a čau.